Fixed income mám samozřejmě i český, i evropský. A mám malou, no mám jeden titul v evropských akcích, jako v tom svém takovém portfoliu těch menších spíš naznakovských v úvozovkách příležitostí. Tak tam jsem a přemýšlím teď trošku o dalších možnostech, takže jo, není to tak, že bych jako škrtl nad celým regionem jako perem a řekl už nikdy, jo, to ne, ale většinu toho samozřejmě mám v té Severní Americe, v tom anglosaském světě de facto. Já musím říct, že jako okamžik, kdy ta vláda, která se jako dostala přece k té moci jednak samozřejmě náhodou 4,9 nebo 4,9% zajetko, ale přece jako tažená hegemonem, který se tvářil jako pravicová strana a ona teď jako přemýšlí, kde všude by zavedla jako další sektorové daně. Přiznám se, že mě to jako optimismu nedodává. Jo? Myslím si, že vlastně ty investoři jako si neuvědomujou, jak v tomhle smyslu ta situace je obtížná. Ale nechci, aby to znělo jako úplná beznaděj, ale fakt si myslím, že řada těch titulů vychází z toho, že ty investoři si do toho promítají, že tohle byly všechno řeči, ale nikdy se nic tak moc nestalo. Jo. Toho se trochu bojím. Moc se nebojím v tuhle chvíli toho českého fixed income. Prostě jsme stále mimořádně nízko zadlužená země a ten prostor jako i pro chyby je vlastně mohutný. Takže toho se tolik nebojím, ale u některých těch titulů si myslím, že ta korekce může přijít. Na druhou stranu je tady jako masa peněz, který hledají nějakým způsobem důvěryhodný projekt. To. Ať už fond, zhodnocení, příslib. Vidím to v tom poradenství, vidím to v té svojí praxi, jak v bankovnictví, tak v pojišťovnictví. Prostě jako je tu schopnost jako ufinancovat a rozjíždět nové věci. Trošku škoda, že regulačně ten prostředí furt vybízí k tomu financovat to přes ten dluh s tím, že prospekt přece schválila ČNB. To je jako špatný, protože ty věci většinou mají být investované přes akcie. Ale v tomhle smyslu není to beznadějný. Jo? Prostě peníze tu jsou a schopnost něco dělat a něco změnit tu furt je taky. Když bych šel jako cestou dlouhodobého investování tohoto typu, tak bych určitě byl u nějakého vyváženého akciovějšího portfolia. Jo? U důvěryhodného správce. Byl bych, přiznám se, trochu opatrnější v tom real estateu. Buď ta Evropa půjde inflační vlnou a pak samozřejmě ten real estate se dlouhodobě zhodnotí, ale protože nebude ztrácet, na rozdíl od jiných věcí. Jako. Ale všechno ostatní, nevím, jestli prostě dlouhodobě může být ta Evropa tak populární, i jako to místo k životu, o kterém se občas bavíme. V tomhle smyslu, jo, začíná se ztrácet, z mnoha těch míst, které nám byly vzorem, se začíná ztrácet třeba ta bezpečnost. Jo. Jo, to si myslím, že to prostě přestává být taková, mluvíš, jsem člověk, který cestuje a prostě střed některých západoevropských měst už není to, co býval a moc nevěřím, že tím pádem je to tak atraktivní i pro budoucí čínské a jiné důchodce, aby se rozhodli, že tady chtějí v tom neklidu a ne už klidu a bezpečí trávit ten důchod. Jo? To bude dlouhodobě hrát roli. Jo? Takže jako já bych šel spíš cestou těch kusů, někoho, kdo bude vybírat ty kusy reálných činností, které tady přežijou.